Ne, že bych to přímo čekal, ale jednou k tomu dojít muselo, já jsem tomu moc rád. Pakistánci vyrobili šéfkuchařský nůž, ono to není úplně čistokrevný kuchyňák v tom pěkně kovaném Damašku. Je to spíš takovej kuchyňák do přírody, ani není tradičně tvarovaný do kuchyně s tou zahnutou rukojetí. Ale má takovou, řekněme, santoku čepel, když ne úplně širokou damaškovou dřevěnou rukojeť. Ale ty kuchyňáky do přírody jsou oblíbený a já sám to mám rád. Líbí se mi ten trend. Takže proč si to neskusit v Damašku? Já jsem dokonce přemýšlel, že si ho nechám, že to bude můj první pakistánský Damašek. Ale ještě si to rozmyslím. Ještě je zima. Ještě mě nic nikam neláká jít řezat. Ale jestli vyzkoušet nějaký Damašek, tak asi tenhle. Jestli se dá pořádně nabrousit, jak dlouho vydrží ostrej a další věci. Toucový pouzdro.